Já jsem kvůli to zase na značku. Pozdrav. No, bude to mít trošku dražší. On nebo já? On. Já ne? Ty to máš levné. Lepší, než kdyby si volal mu. Děkuji. To je chaos, jak chci. To je Vojta. Kdo ho tam jede? Tam já nejsem, dostane. Třeba sebe golám. Ta je dobrá, ne? Tak bych jel.
takový stopping. Naloženy. Naloženy, no. Potýlí, potýlí. Zakrý nám pohodl. Tři řady, krásně. ¿Y están vivos? Claro que están vivos. Son todo medusas. Y las que pican a filtradores. Oye, filtradores. Je škaredá, no. Mira, mira, ya sale, a ver si se pone blanco ya. Mira, mira, está cambiando el color, ¿lo ves? Ya no está gris. Ahora está un poquito más clarito. Už baroni, ale to. Tady jsou ti jedovací ropušáci, nebo jak se to jmenuje. Lidi? Here he is. He's so funny. Oh, what? Is he frothing at the mouth or is that his teeth? One teeth is missing. Oh my god, that's so crazy. Double T? Double. Čekaj, tady by se 16, 14.
big flip. The breakfast, yes, man. Yeah. Dovolenka, co? Yeah. Dokument. Szia! Aj. Do kolečka takové ti vysní. Co jdeme ještě? Třeba nebo co? To bude teplo, víš?
hájíte? Přesně, no. Yeah.